Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude taková skupina mých letních nezbytností, prostě věcičky, bez kterých bych si léto nedokázala představit, aspoň teda to letošní, co tak nějak ráda používám, no a tak bych vám je chtěla představit, a jestli to tak máte třeba taky. Thank you.
Já doufám, že se vám video líbilo, že bylo teda takový jako jednodušší, ale prostě chtěla jsem vám ukázat, které věci mám teďka ráda takhle v létě. A budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jaké jsou vaše letní nezbytnosti. Mějte se krásně a já jsem těšila se u dalšího videa. Ahoj!